Aktivita, o které v tomto videu uslyšíte, se odehrála v měsíci květnu za krásného jarního počasí, takže jsme s dětmi celé dopoledne strávili nejen ve třídě, konkrétně v knihovně, kde mám kmenovou učebnu, ale také v prostorách školy, kde děti hledali různé šifry a na zahradě. Celkem tedy ta aktivita byla na 4x45 minut. V 8. třídě byl tenhle čas naprosto dostačující. U menších dětí si myslím, že by bylo možné tu aktivitu využít i na více hodin, pokud by tam bylo tedy více času na rozvedení některých z úkolů. Moje osobní příprava mého času, který se týká přípravy textů, stříhání kartiček, promýšlení šifer, bylo asi 8 hodin. Pak je k tomu potřeba dál ještě připočítat čas té přímé přípravy, kdy jsem vkládala jednotlivé texty, ať do pokladniček, do trezoru, na zahradu jsem je schovávala nebo jsem kódovala kryptexy. Je pravda, že když už jsem tu hru hrála po druhé, tak se ten čas na přípravu zkrátil, protože už jsem v tom měla určitou praxi. To, co si děti procvičily, vidíte napsáno na této stránce. Na obrázku vpravo dole je ukázka mojí hromádky, kterou jsem si nesla do třídy. Není to zdaleka všechno. Je tam vidět dětský trezor na kódování, který jsem koupila na bazaru. Pak jsou tam vidět kryptexy. Ty se dají kolem 300 koupit na megaknihách a ještě v té krabičce vykukují pokladničky, na které se dá pověsit visací zámek a ty se dají koupit zhruba od 25 do nějakých 40 korun. Hodinu jsme začínali tak, že na jedné lavici byly tak vyrovnány pokladničky, kryptex, sklenička s těmi zámky a trezor, tak jak to vidíte vpravo na fotografii. Děti se rozdělily do týmů. Osvědčilo se mi, pokud jsou v týmu tři děti, nejvíc, jako nejlepší varianta. A do každého týmu jsem měla připravený text, který vidíte vlevo. Ten text byl nakopírovaný pro každého žáka, tak aby tam samozřejmě byla posílená i ta individuální práce, nejen práce týmová. No a dětem jsem jenom řekla, že vyluští kód a něco otevřou a že by měli sami přijít na to, co bude první vlastně k tomu, co si mají z té lavice vzít. No, došli úvahou k tomu, že teda když je tam 6 úkolů, tak je tam 6-místný kód a ten byl jediný na tom kryptexu. Takže ve chvíli, kdy toto vyluštili, tak si vzali kryptex a pokoušeli se ho otevřít. Zkusila jsem v jedné třídě jim ten lísteček dát přímo i s kryptexem a zjistila jsem, že to je neefektivní cesta, protože někdo si v té skupině zkoušel s tím kryptexem hrát, zkoušel ho náhodně otevírat a nevěnoval se už tomu zadání, které bylo na tom lístku. Takže ta varianta rozdat lístky a pak teprve si vzít kryptex je z mých zkušeností daleko efektivnější. V kryptexu byly schované kartičky z lušťovek, dále tam pak byl lísteček s textem a úplně vpravo vidíte kód, který už tam někdo řeší a tam jsem se nechala inspirovat knihou, kterou vidíte uprostřed na této stránce. Tam šlo čistě jenom o to, že děti měly zadané informace k číselnému kódu a logickou úvahou měli přijít na to, že vytvoří třímístný, nebo vyluští třímístný kód, který byl potom na těch pokladničkách na visacích zámcích. Tady vidíte čtyři kartičky z lušťovek, které byly v kryptexu schované. Lušťovky jsem koupila na Albi, vpravo je tady vidět zdroj. Doporučuji, pokud byste si je kupovali, kupte si rovnou všechny tři balíčky, stojí to za to, ošetříte na poštovném. No a pak také v kryptexu byl ten text na lístečku, který vidíte nahoře.
A tady vidím ještě prostor pro další práci se slovy, která děti vlastně vyluští z těchto hlušťovek, která by se dala dál mluvnicky, slohově i literárně využít v další nějaké návazné aktivitě v dalších hodinách. Když tedy děti otevřely ten třímístný zámek kódovací na pokladničce, tu pokladničku si mohli vybrat, ale ve všech pokladničkách byly vložené křížovky vytvořené v aplikaci Toglik. Ty křížovky tam zase byly počtu všech dětí ve třídě, tak aby každé dítě mohlo luštit samo a případně se pouze v týmu mohli poradit, kdyby jim nebylo něco jasné. A byly tam také vložené hádanky. Ty hádanky jsem našla na internetu a vždycky řešením je nějaký ptáček. Vlastně pak jsme si říkali, že to byla ukázka z ústní lidové slovesnosti a dostali jsme se tady k tomu tématu. No a v tajence jednak pracovali s odborným textem o víru velkém a při porozumění textu, které museli prokázat přečtením té tajenky, tak, pardon, přečtením toho textu, tak v tajence vyšlo vír s dalekohledem. No a oni měli za úkol ve vymezeném prostoru, kterým bylo přízemí školy, hledat víra s dalekohledem. Na dveře sborovny jsem nalepila na papíře A4 vytištěný tento obrázek a vzhledem k tomu, že na těch dveřích už byly nějaké fotografie a informace, tak se to mezi ty texty docela ztratilo a zabralo to dětem docela dost času, který jsem teda nepředpokládala. No a byl u toho text na té A4, který vidíte vlevo, a to je přesmyčka pomocí slabik. Takže tady jsme si potom zase zopakovali pojem slabiky. A pokud byste měli obavy, že třeba děti s dysporuchami toto nevyluští, tak jednak pracují v týmu, takže si poradí. A jednak, když jsem sledovala to, jak děti přistoupily k řešení tady toho úkolu, tak oni si to ofotili na mobil, pak si to přepisovali na papír, vytleskávali si slabiky, ty slabiky si rozhodili graficky po papíře a pak je různě spojovali, takže ve výsledku si s tím poradili úplně všichni. Na zahradě byla položena u jezírka ptačí budka, která po otevření měla tři přihrádky. V jedné přihrádce byly čtyři básničky sepnuté kancelářskou sponkou, ve druhé byly čtyři odborné texty sepnuté kancelářskou sponkou a uprostřed byla tabulka, do které se měly zaznamenávat informace získané z textu. Tuto aktivitu jsem se nechala inspirovat na internetu od jedné paní učitelky a úkolem dětí bylo porovnat umělecký a neumělecký text, zjistit informace z obou textů, po případě dopsat, co nového se dozvěděli, co je překvapilo, nebo po případě, jestli si vyhledávali další informace. Ve zpětných vazbách, které jsme na konci hodiny měli, jsem se dozvěděla, že tady se docela dost u toho zastavovali a dohledávali si informace, protože je hodně bavilo to, že se učí něco nového a byly překvapené, třeba jsem se tam dozvěděla, já jsem nevěděl, že čápí hady. A to byla prostě pro toho malého žáčka v tu chvíli jako bylo velké zjištění. Tato ptačí budka je také koupená na bazaru. A ještě předpokládám, že si nechám dodělat doprostřed jednu přihrádku, tak aby tam ty přihrádky vznikly čtyři. A takovou jako vydělávací, aby to byla varianta na tři nebo čtyři aktivity. Na horním víku byl nalepený QR kód, z kterého si zaprvé museli všimnout, což některé skupiny neudělaly a museli se tam pak vracet. A ten QR kód, vlastně do něj jsem vložila mapu udělanou, využila jsem stránky mapy.cz a areál naší školy, změnila jsem si tam nastavení mapy na leteckou a puntíkem jsem označila místo na naší zahradě a děcka měly přijít na to, že mají jít
teda k ohništi na naší zahradě a tam na ně čekal další úkol. Zase při zpětných vazbách se často objevovalo to, že právě to, že hledali na té zahradě a že tam byla mapa a že mohli skenovat QR kód, tak to, že je moc bavilo a přineslo jim to jako milý pocit. U ohniště na zahradě hlídala další úkoly sova, kterou jsem si půjčila jako plyšáka od nás z mateřské školky. A byly tam pro každý tým připravené tři kódy a jeden pracovní list s venovými diagramy. Když děti načetly kódy, tak se dostaly na stránky ke třem mytologickým bytostem, jako je třeba Fénix nebo pták Noh, a byl tam i jedna bytost ze slovanské mytologie, pták Ohnivák. A do Venova diagramu měli zaznamenat to, co se o těch bytostech dozvěděli, co mají společného, kde je tam průnik, ten průsečík těch společných vlastností. A pak jsme se ještě o těchto bytostech povídali, o jejich zkušenostech, jestli se někdy s tou bytostí setkali, jestli o ní slyšeli, četli. Tahle ta aktivita byla pro menší děti zase časově více náročná, ale nesmírně zajímavá a obohacující. Každý tým dostal dopis. V obálce byl text, který poslal dětem neznámý Edward, udělal v něm chyby a poslal jim indicie k tomu, aby našli klíč a mohli otevřít petlici a dostali se k textům ve sklenici, kterou vidíte na obrázku. Indicie je zavedly k naší jídelně, o tom za chvíli. V dopise byly čtyři chyby, to znamená, že trezor jsme otevřeli čtyřmístným kódem 444 a ve sklenici byly schované texty od Edwarda Leara z nonsenzové poezie k přečtení, které souvisely se zadáním úkolu v obálce. Aby děti mohly otevřít sklenici, ve které byly ukázky nonsenzové poezie Edwarda Leara, tak potřebovali odemknout petlici se zámky. A klíče byly poschovávané tady někde u jídelny. A jak vidíte, tak je to v litinových skrýších na klíče. Přesně pod tímhletím klíčovým slovem byste je našli na internetu. Skrýš na klíče a litina. A já jsem si tedy pořídila tři, ale zjistila jsem, že jich je málo, takže ještě jsem pak dohledala, že se dá koupit ještě beruška a ptáček. A ono to pak zase rozšíří možnosti vlastně schovávání klíčů. Musela jsem tentokrát schovat ty klíče po dvou, což nebylo příliš efektivní. Na této stránce jsou ukázky z přímé práce dětí při řešení jednotlivých úkolů. Vidíte, že tam toho materiálu bylo skutečně hodně. Já jsem si musela ve výsledku nejvíce pohlídat to, aby se mi vrátily všechny pokladničky, všechny zámečky, všechny části všech kryptexů a dokonce jsem to ani neuhlídala a druhý den jsem pak ještě pod gaučem na chodbě hledala zbytky kryptexu. Děti pátráním zjistili, že o ním neznámým Edwardem byl Edward Lear, zjistili, co je to nonsenzová poezie, pročetli si ukázky, seznámili se s knížkou od Edwarda Leara, kterou mám k dispozici, napsali mu dopis a tady na té stránce vidíte některé nonsenzové básně, které Edward Lear dostal na e-mail a s jeho souhlasem je s vámi nyní sdílím. No a nakonec následovala zpětná vazba, kterou jsme si nejen řekli, ale dostala se mi tedy i na e-mail, nahranou v MP3. A my jsme si společně užili nádherné dopoledne a pokud i vás inspiruje k podobné aktivitě, tak vám přeji krásně společné prožité dny.